Datová úložiště CESnet. Já vám řeknu něco o tom, proč vlastně budujeme datová úložiště, proč je máme v infrastruktuře, jaké jsou hlavní výhody jejich použití a jakou máme infrastrukturu úložišť a co s ní plánujeme dělat do budoucna. Uživatelé typicky rádi drží data na svém vlastním zařízení, ale to nedává rozumné garance toho, že by je dlouhodobě mohli uchovávat, protože se příliš často potkáváme s případy, jako jsou skříně, které jsou naplněné DVDčky se spoustou důležitého výzkumu, nebo s tím, že se na nás někdo obrátí, jestli tuhle pásku, která je tady na téhle fotografii, ještě někdo umí přečíst a my na to typicky odpovídáme, že obvykle ne. Když na daty chybí systematická péče, tak to znamená, že nemáte rádi svoje data a chcete o ně přijít. My si myslíme, že data je lépe uchovávat v rozumně živém systému, o který se stará specializovaný tým, o který je pečováno také tak, že pořizujete zdroje dostatečné velikosti a který vám také v našem případě umožňuje sdílet data mezi skupinami uživatelů napříč institucemi. Naším cílem je dlouhodobé uchovávání dat, to už je z mého úvodu docela zjevné, ale je potřeba říct, že to zajišťujeme pouze na úrovni zachovávání binárních dat, že neděláme to, že bychom se věnovali tomu, co ta data ve skutečnosti znamenají. My tomu nerozumíme, co znamenají vaše data, takže nemůžeme ani rozhodovat o tom, jestli je smysluplné je archivovat, ani o tom, jestli by třeba nebylo dobré je převést do jiného formátu, což jsou přesně ty věci, o kterých se potom mluví, když slyšíte o LTP, Long Term Preservation. Samozřejmě to, že umíte udržet bitstream těch dat, jejich binární podobu, je nutným předpokladem pro to, abyste data mohli smysluplně uchovávat. Dělá se to tak, že máte další kopie v systému, že máte geografické repliky, že máte systémy, které jsou přiměřeně redundantní sami o sobě, že od dat máte věci, jako jsou kontrolní součty. Nicméně to všechno ještě musí být doplněno tím, že uživatelská skupina sama ví, co znamenají data, která si uložila a že je schopná nad nimi nějak bdít a provádět nad tím tu část, které se obvykle říká kurátorství. Z organizačně právního pohledu, teď taková drobná odbočka, naše služba, stejně jako ostatní služby CESnetu, je provozována v rámci komunity. CESnet je vlastně univerzitami a akademií věd, takže u nás platí, že data uživatelů patří zásadně těm uživatelům, kteří je pořídili. Naše úložiště jsou na území České republiky, naše služby se řídí naším právním řádem, takže tohle to jsou věci, které si taky můžete trochu zkusit porovnat s podmínkami komerčních poskytovatelů datových služeb, zejména s těmi, které používáte zdarma. Dostáváme se k přehledu služeb, které pro začátek vlastně máme, odpíchneme od služby, která data až tak moc neukládá, ukládá jenom na chvilku, protože slouží pro jednorázové zaslání souboru. To je služba FileSender, máme webovou službu pro jednorázový přenos souborů, v závorce mám napsáno velkých souborů, neznamená to, že malé soubory by tím přenášet nešly, ale je to v podstatě úschovna pro věci, které už jsou příliš velké, než abyste je smysluplně posílali mailem. Aktuální limit toho celého je nyní 500 GB, mohl by se dát navýšit, kdyby to někdo potřeboval, zatím se to nestalo. Přispíváme i k vývoji tady tohohle systému. Použít ho můžete tak, že přijdete na filesender.cz.cz a platí, že alespoň jedna strana komunikace musí být oprávněný uživatel a infrastruktury. To znamená, že se dokáže přihlásit federací identit edu.id.cz. Oprávněný uživatel může nahrát do tohohle systému soubor, řekne tam, na jaký mail se má poslat oznámení a FileSender pošle druhé straně oznámení a tam máte link, kde si ho stáhnete, který je dost unikátní na to, aby ho někdo jen tak snadno neuhodl, když ho nedostal tímhle mailem. Můžete to použít i naopak, že někomu pošlete pozvánku, aby vám soubor nahrál, takhle to používají třeba lidé, kteří potřebují dostat data nějaké větší soubory, třeba od dodavatelské firmy nebo nějakého komerčního partnera, který se nedostane k federaci identit. A pokud máte obzvláště rozvernou náladu, můžete použít testovací verzi FileSender 2.cz, kde se typicky snažíme držet pro testování novější verzi tady tohohle softwaru. Další případ užití. Pokud hledáte způsob, jak synchronizovat data mezi svými počítači, mezi svými mobilními zařízeními,
jak ta data mít zároveň dostupná přes web a jak moci taková data také sdílet komukoliv. A přitom platí, že ta data nejsou příliš velká, k tomu se dostaneme za chvilku, tak se vám může hodit systém OnCloud, který provozujeme v datových úložištích. To je úložiště, kterému se říká cloudové. Říká se mu cloudové, protože cloud je cokoliv, co pojmenujete, že je to cloud. Ale obvykle se tady těmhle nástrojům říká sync and share, tedy je sdílej a synchronizuj. Je to systém, který má klienty pro osobní počítače, pro běžné platformy, pro Windows, pro Linux, pro Mac OS X. Má klienty pro mobilní platformy, pro Android a pro Apple. Protože jsme nekoupili přehnaně drahou komerční licenci tady tohohle systému, tak naši uživatelé mají klienta placeného, ale cena je zhruba tak jedno pivo nebo půl piva, pokud je to v Praze, zhruba 1 euro. A ten systém má webové rozhraní. Funguje tak, že data, která mu podstrčíte, synchronizuje na naše úložiště, takže jsou uložena u vás. Zároveň zůstávají i na tom zařízení, ze kterého jste je synchronizovali. A pokud používáte mobilního klienta, tak tam se nestahují tupě, takže by se stahovala všechna. To by bylo poněkud neefektivní, tam se stahují, když ta data chcete použít. Data lze sdílet, buď to tak, že je nasdílíte konkrétní osobě, nebo je nasdílíte tomu v tom klasickém modelu, pošlete někomu odkaz na soubor nebo na složku, takže kdo zná odkaz, potom může s těmi daty zacházet a rozhodujete o tom, jestli tam smí i zapisovat, nebo jestli to smí jenom číst. Jak se stát uživatelem tohoto systému? Není potřeba žádná složitá procedura. Přijdete opět Federací identit na oncloud.cz, zaregistrujete se tam a tím jste se stali uživatelem se standardním limitem 100 GB na uživatele, pokud máte rozumné důvody, proč by se měl ten limit navýšit a takových uživatelů spoustu máme, tak se stačí obrátit na uživatelskou podporu a zařídíme. Jenom pro představu, aktuálně je v tomto systému zaregistrováno 12 800 uživatelů, takže je to naše v podstatě nejmasověji používaná služba v datových úložištích. Za těmi dalšími službami, ke kterým se teď dostáváme, se obvykle neskrývá jeden uživatel jako osoba, ale skrývá se zatím dost často i nějaké pracoviště, jak uvidíte z příkladu využití souborových úložišť, ke kterým se teď právě dostávám. Jeden z těch klasických modelů jsou zálohy, kdy uživatelé mají primární data u sebe a na úložiště odkládají zálohu pro případ, že by se těm primárním datům něco stalo. Kde to něco stalo je od toho, že si je někdo omylem smaže, po to, že jejich vlastní úložiště zhořilo modrým plamenem s celou budovou, která zhořila červeným plamenem s černým kouřem. A to buď tak, že si uživatelé zálohují sami to, co se přímo konkrétně starají, nebo i agregovaně, takže máte nějaké IT oddělení, které zálohuje celou katedru nebo celé nějaké pracoviště. Dalším modelem, který je velmi podobný, ale který se snažíme rozlišovat, protože to pak vede na nepochopení, pokud se nerozlišuje, tak jsou archivace, kdy uživatelé odkládají na úložiště svoje cenná primární data, to znamená data, která už nemají u sebe, protože ta data jsou historická nebo jsou to data, která už jsou příliš velká, než aby je u sebe měli, ale jsou to data, která typicky nejsou příliš často využívána. A ti uživatelé nemají sami prostředky pro to, aby je uchovávali u sebe. Opět to může být tak, že máme individuální uživatele, nebo je to model laboratorního archiváře, který se stará o to, že takhle uklízí data z celé laboratoře, protože se stará prostě o celý oběh dat na nějakém pracovišti. Další z těch modelů je sdílení dat, kdy máte distribuovaný tým, protože typicky je navázat sdílení dat jenom na správu identit té, které univerzity nebo instituce nebývá úplně nejsnadnější, protože tam často máte problém dostat nějaké uživatele z jiných institucí, pokud s nimi spolupracujete, což je docela běžné. Takže pokud máte distribuovaný tým, zejména přes několik institucí, který potřebuje pracovat nad většími objemy dat, případně taková data kontrolovaným způsobem zveřejňovat,
tak to dokážeme docela pěkně zařídit pomocí našich systémů správy identit, které jsou společné jak pro datová úložiště, tak pro služby, jako je Metacentrum a všechny další, u kterých technicky dává smysl na to napojit. A pak je můj poslední typický případ užití, to je něco jiného. Jako distribuce obsahu nebo nějaké speciální aplikace. Pokud máte nějakou myšlenku, jak by se dala používat datová úložiště, tak je to určitě námět k diskuzi, abychom si vyjasnili, co od toho očekáváte a co by se s tím vlastně celým dalo dělat. Jak se většinou tady tyhle scénáře dají naplnit? No, v dnešní době typicky přístupem k souborovému systému. Podporujeme na našich velkých úložištích řadu přístupových mechanismů, ať už je to klasické NFS verze 4, které je známé, skoro jsem málem řekl nechválně známé mezi uživateli Metacentra. Drobný problém tady s těmi přístupovými protokoly je, že to jsou většinou historické věci, které všichni používají, protože chtějí POSIXový souborový systém, ale bohužel za ně nemáme nějakou rozumnou náhradu. Takže NFS verze 4, Async, SCP, FTPS, SFTP, obvykle jsou autentizované pomocí systému Kerberos a existují pro ně kromě nástrojů pro příkazovou řádku také klienti pro grafické rozhraní, takže i uživatel Windows nepřijde zkrátka, pokud tohle chce používat. Obvykle je potom dobré, když mu lokální uživatelská podpora na jeho pracovišti ten systém alespoň nakonfiguruje. Ale to vždycky řešíme individuálně po dohodě. Umíme exportovat i CIFS, ten známý síťový disk z Windows, byť to je protokol, který na dlouhé vzdálenosti nemá zrovna největší výkon. A pokud chcete přenášet data tak rychle, jak to jenom jde, tak se vám nejspíš bude hodit protokol, nebo spíš sada nástrojů Globus, což je sada nástrojů pro vysokorychlostní přenosy dat, takže naše úložiště mohou být koncovým bodem tady tohoto protokolu. Takže pokud chcete používat souborově orientované protokoly, o kterých jsem teď mluvil, v některém z těch scénářů, o kterých jsem mluvil před chvílí, a v případě, že používáte některé z našich hierarchických úložišť, k tomu se dostanu za chvíli, a vyhovuje vám tam naše předchystaná politika, jak se tam s daty zachází, ukládáte jenom individuální data v objemu, řekněme, jednotek terabajtů, tak v podstatě stačí, abyste přišli na naše webové stránky DU jako datová úložiště CESnet.cz. Vyžaduje to ověření uživatele, že je z akademické instituce, protože jinam my příliš nesmíme naše služby poskytovat. A tam se zaregistrujete a získáte základní službu úložišť, která po vás chce v podstatě jenom to, abyste si po roce prodloužili členství, což bereme jako indikaci, že ještě víte, že u nás máte nějaká data, protože jsou uživatelé, kteří si také data uloží a pak na to zapomenou a pak už si nikdy členství neprodlouží. A tady tomuhle modelu využívání datového úložiště říkáme kodovým označením virtuální organizace Storage. Pokud některá z těch podmínek na začátku není splněna, takže potřebujete něco složitějšího nebo potřebujete nějakou specifickou metodiku v zacházení s těmi daty i na naší straně, nebo potřebujete data sdílet v týmu, nebo potřebujete ukládat větší objemy dat, tak tohle není to, co bychom vám doporučili, to se potom s vámi domluvíme na tom, že vám založíme virtuální organizaci. Virtuální organizace je skupina uživatelů, kteří mají společný zájem a kteří vystupují jako celek, jsou reprezentováni správcem. Ten správce virtuální organizace je typicky ten, který se za námi přišel domluvit, že by od nás nějaké zdroje potřeboval. Takže se domlouvá s námi jako s poskytovatelem zdrojů a na druhou stranu si sám řídí členství jednotlivých uživatelů v té virtuální organizaci. Takže my nechceme rozhodovat o tom, kdo může používat nebo sdílet s vámi data, to rádi delegujeme na správce z řad našich uživatelů a s námi se ten správce domluví, správce virtuální organizace domluví na tom, jak se nastaví technické parametry toho konkrétního úložného prostoru.
jaký prostor bude potřebovat. Typicky se s ním budeme bavit o tom, jaké přístupové protokoly chce primárně používat, jaké politiky dat potřebuje, protože se dost liší, jestli potřebujete ukládat svou čtvrtou kopii, kterou máte geograficky replikovanou a v podstatě vám stačí, když u nás bude na jedné sadě médií a my bychom se dost chtěli bránit vám dávat toho prostoru víc, protože na nás vybalíte, že je toho 200 terabajtů a nám zrovna trošku dochází místo, tak v takové situaci se s vámi budeme bavit spíše o tom, že bychom taková data umístili na jedné sadě médií. Pokud řeknete, že jsou to vaše poměrně malá data, která mají trvalou hodnotu, která potřebujete uchovávat s velkou úrovní zabezpečení, tak se s vámi budeme domluvat spíše třeba na takové věci, jako že mezi úložišti uděláme i geografickou replikaci, že třeba ta data budou ležet na jednom hierarchickém úložišti ve dvojici instancí a na dalším hierarchickém úložišti budou ležet třeba na jedné sadě pásek nebo něco takového. A také se domluvíme, jaké zařízení se použije, protože, jak jsem naznačoval, ty přístupové protokoly, které používáme k přístupům na souborový systém, tak ty jsou typicky závislé na tom, že víte, jakou konkrétní krabici tím protokolem obsluhujete, na kterou kopírujete data, odkud data berete. Takže je potřeba si také říct, které konkrétní z našich úložišť to bude. No a když už s námi projdete tady tu proceduru zakládání virtuální organizace, tak dostanete tedy zdroje na datových úložištích a když už to virtuální organizaci máte, tak i taky, protože typicky není to jediná věc, kterou používáte, tak ji můžete používat i pro jiné typy zdrojů na CESnetu, protože ty jsou také navázány na tento mechanismus správy uživatelských skupin. Je dobré vědět, že úložiště není nekonečné, protože naše úložiště se historicky zaplnila, tak jsme po dlouhém boji, jak to politicky vyřešit, dospěli k názoru, že je dobré rozdělit dva hlavní typy použití úložišť. Jedna je pro data trvalé hodnoty, tedy pro klasické archivy, jak jsem to popisoval, a to jsou data, jejichž objem nebo jejich chování u nás, abych to řekl dostatečně obecně, jejich chování u nás a naše ochota je ukládat, je omezena kvótou, to jest objemem dat, na kterém se domluvíme. A druhý model použití jsou zálohy. Nás to docela překvapilo, kolik lidí nás používá vlastně zejména na zálohy svých různých laboratorních systémů a podobně, což jako je správně, je to zamýšlený model použití, ale historicky nás to drobátku překvapilo, že je vlastně majoritní, tak jsme se rozhodli zálohy formulovat tak, že nebudou omezeny kvótou, ale primárně časem uložení. Dneska je to jeden rok. Když máte rozumnou zálohovací strategii, tak je velmi rozumné čas od času udělat plnou zálohu. A když čas od času uděláte plnou zálohu a takhle jedete plnou zálohu a potom nějaké inkrementy k ní, tak udělat tu plnou zálohu, řekněme, alespoň za rok je potom taky dobrý přístup k tomu, abyste ta data dokázali někdy obnovit, ne že budete mít těch inkrementů 300 a to už nikdy nikdo neposkládá, zejména to nikdy neposkládá ten zálohovací software, kterým jste ty zálohy vytvořili. Takže rok nám přišel jako taková docela dobrá jednotka a pak platí, že ta data, pokud je máte u nás déle, tak je správce úložiště, to jest my, může smazat. Samozřejmě předtím vlastníka těch dat budeme opakovaně upozorňovat, že už se blíží ta doba, kdy by k tomu mohlo dojít, taky mu nejdřív nabídneme tu možnost, aby tu situaci nejdřív vyřešil sám, ale obecně platí, že data charakteru záloh u nás nechceme mít déle než rok. Tak a tohle jsou pravidla, která platí na hierarchickém úložišti v Ostravě a na diskových polích, která teď budeme dávat do provozu, protože jsme je velmi nedávno zakoupili. Na starých hierarchických úložištích, jak jsem vždycky povídal tady na přednáškách tohoto typu o té klasické trojici Plzeň, Jihlava a Brno, tak na těch je vše považováno za archiv, protože tam tady tenhle přístup změnit už prakticky nejde. Tak, to jsou zálohy versus archivy. Často kladenou otázku vyřeším jednu rovnou. Často kladená otázka je, jak se to pozná v cestě
k vašim datům máte explicitně napsáno, jestli je to backup nebo jestli je to archive. Tak podle toho. Můžete mít virtuální organizace, které mají jen jedno z toho. Některé virtuální organizace mají dvě a pak je potřeba, aby si na to uživatelé dávali pozor. Tak, popisoval jsem, jaké služby máme k dispozici, jaké umíme nabídnout dneska uživatelům a řeknu tady, co na to máme za vybavení a kam ho chceme posunout v nejbližší době. Ještě stále máme trojici hierarchických úložišť, která jsme pořídili v letech 2011 až 2013. Je to teď ve stavu, že vzhledem k tomu, že to nejstarší, to je z roku 2011, už má přece jenom docela naslouženo. Vždycky na to říkám, oblepujeme ho lepící páskou, aby se ještě nerozpadlo, ale už nemusíme, protože se chystáme ho hodit do kontejneru, to je úložiště v Plzni. Je to škoda, protože je to jediné, které má fotogenickou páskovou knihovnu, která se hodila ukazovat na slajdech, ty ostatní jsou docela hnusné černé krabice. Další úložiště jsme měli v Jihlavě, odsud se už stěhují data na další úložiště, na jiná úložiště. Jihlava bude také odstavená. U Brna, které zatím musím zaklepat na něco, kde to nebude do toho mikrofonu moc rušit, tak se zatím příliš věcí nesype. A já jsem to neměl říkat nahlas, tak to čekáme, že by ještě tak rok mohlo vydržet. Od přelomu předloňského a loňského roku, tedy zhruba rok, necelý rok v provozu je hierarchické úložiště v Ostravě. Pro kapacitní představu je tam 17 petabajtů páskových médií, což prakticky znamená při tom, když jedete na dvojici páskových médií, aby to bylo odolné vůči selhání jednoho média, tak se z toho dá dostat vzhledem k fragmentaci těch pásek něco jako řekněme 7 petabajtů uživatelské kapacity dat toho systému. Velmi nedávno jsme pořídili diskové pole do Jihlavy, které má zhruba 9 petabajtů disků a pořídili jsme také v podstatě před několika týdny klaster pro objektové úložiště, který je také fyzicky umístěn v Jihlavě a ten bude sloužit pro pilotní provoz technologie objektových úložišť, které se dostanu za chvilku. Takže když se někde šíří fámy, že CESnet ruší datové úložiště, tak to prosím neznamená, že ruší datová úložiště, znamená to, že vyhodí jednu ze svých krabic, protože místo nich koupil jinou. Plány jsou takové, že letos ještě koupíme jeden klaster pro objektové úložiště a v současnosti připravujeme další investiční projekt, který je na 3 roky a počítáme, že tam budeme utrácet zhruba 30 milionů korun ročně a zatím pracujeme s představou, že to bude převážně za objektová úložiště. S tím také souvisí celkem chronická výzva. Kdybyste náhodou měli k dispozici nepříliš využitou serverovnu, kde máte volných aspoň 60 kW nebo více a místo na 5 racků a je kryta aspoň motorgenerátorem, tak bychom se o tom rádi dozvěděli a pokud byste někoho z nás odchytli a řekli mu to, nebo kdybyste nám to napsali na support, byli bychom velmi rádi. Myslíme si, že v této fázi už o většině tady těchto z těch míst víme, ale kdyby se náhodou něco takového stalo, tak to vždycky zkouším. Tak, mluvil jsem tady o tom, že máme disková pole, že máme hierarchická datová úložiště. Tato zařízení mají z našeho pohledu takovou drobnou nevýhodu, že když někdo přijde a řekne, no víte, vy tady už říkáte, že tady došlo místo a že teď s tím neumíte nic udělat, tak co kdybych vám do toho koupil pásky nebo co kdybych vám do toho koupil diskovou polici nebo něco takového. A ono se ukazuje, že jednak podle zákona o veřejných zakázkách to téměř nejde udělat. Pak se ukazuje, že to není ani technicky nejšťastnější, protože ta technologie těch hierarchických úložišť na to prostě není dostatečně připravena. Takže jsme fungovali jako monolitický poskytovatel kapacity. Chtěli bychom se dopracovat do stavu, abychom uměli podpořit scénář, který vypadá tak, že přijde uživatel a řekne, já mám 0,5 petabajtu a chtěl bych to uložit na 3 geografická místa. A my bychom na to uživateli řekli, milí uživateli, tak si kupte trojnásobek té kapacity, když to chcete 3x, to někam postavíme, budeme vám to spravovat, těch 500 terabajtů budete mít rovnou u sebe, budete je mít nablízko a naše infrastruktura zařídí, abyste měli další 2 repliky, které budou někde u někoho dalšího na našich zdrojích nebo takhle na zdrojích někoho jiného a tu zbylou kapacitu, která bude u vás, tak bychom použili takhle na repliky, co potřebuje někdo jiný.
tím bychom provozovali dostatečně velkou infrastrukturu, že my bychom stále museli provozovat dostatečně velkou infrastrukturu pro to, abychom pokryli nárazové potřeby, dočasné potřeby a tak dále, ale nebylo by to vázáno jenom na tom, jestli my zrovna teď máme investice a jestli se to zrovna teď sešlo s tím, kdy vy jste si vymysleli projekt, ve kterém váš mikroskop sype několik terabajtů za den. My jsme si tady pro tento scénář vytvořili jakousi laboratorní zkušenost s CEFem jako systémem pro objektové úložiště. Připravujeme teďka pilotní projekt, jak jsem říkal, že jsme si na to pořídili hardware. Počítáme s tím, že by měl být dostupný jako RPD pro zálohování, S3 pro individuální uživatele a případně, pokud by se ukázalo, že to není úplně cesta pravá, tak dokážeme použít CEF jako úložištní backend a exportovat tu klasickou sadu protokolů, o kterých jsem mluvil na začátku z frontendu. Jestli teď vůbec nevíte, o čem mluvím, tak to není téma pro vás. Jestli víte, o čem mluvím a chcete nějaké takovéhle úložiště k nám zapojit a bavit se s námi o tom pilotu, tak se nám ozvěte a velmi rádi se na tom budeme domlouvat. Je to záležitost, řekněme, druhé třetiny tohoto roku, abychom to rozdělili s uživatelskými skupinami. A pak musím zmínit ještě jednu věc, která se chystá jako novinka. Uživatelské skupiny některé po nás začaly chtít, abychom dokázali poskytovat repozitáře, které umí nějak dlouhodobě garantovat, že když se do nich uloží data, tak tam také zůstanou. Samozřejmě my, jak jsem mluvil na začátku o tom, že se snažíme budovat úložiště, ve kterých data zůstanou v binární podobě, tak jsou uživatelské skupiny, které by od toho potřebovaly trochu větší záruku, než jenom, že ten systém to obvykle dělá. Takže jsme implementovali repozitáře pro garantované dlouhodobé ukládání dat. Vznikla na to pracovní skupina složená se zástupců škol, jejich univerzitních archivů, byli tam lidé z knihoven a podobně. A dospěli jsme k tomu, že nemá smysl, abychom v této fázi implementovali celé úložiště podle OIS modelu, ale jenom jeho binárně spolehlivou část, která dostane informační balíček podle OISu, a ten balíček bude periodicky kontrolovat, uloží ho několikrát, tak aby se dosáhlo velmi rozumné pravděpodobnosti, že pokud se náhodou některá z těch replik toho balíčku poškodí, tak ji dokážeme zrestaurovat z těch ostatních replik, které budou v systému. A to, co se k tomu teď právě dopisuje, tak je systém, který k tomuto systému umí hlídat kontrolní součty, který umí řešit operace typu, když se detekoval poškozený balíček, tak jak se bude notifikovat uživatel, jak se všechno tohle musí logovat, protože podle OISu tady z těch systémů potřebujete dělat docela rozumné záznamy o tom, co se s těmi daty stalo. Bude to nadstandardní služba, což znamená, že bude za poplatek, ale teď se chystá pilotní provoz. Jestli se chcete zúčastnit pilotního provozu, tak je teď také dobrá příležitost dát nám vědět. Takže jsme se dostali ke shrnutí a Dan začíná být nervózní. Popisoval jsem tady standardní scénáře použití úložišť, jednak je to předávat na souboru systém pro synchronizaci a sdílení dat, potom klasické ukládání souborů a objektů, v současnosti na hierarchických datových úložištích, což jsou úložiště, která mají za sebou velké páskové knihovny, ale postupně budeme používat spíše disková úložiště a rádi bychom přešli na objektová, vznikající infrastrukturu objektových úložišť, do které bychom měli být schopni zapojovat i zdroje uživatelských skupin. A poslední věc, kterou jsem zmiňoval, byla dlouhodobá garantovaná úložiště a tím se dostáváme k tomu, že na slajdu vidíte kontakty, jak se s námi spojit, pokud vás cokoliv z toho zaujalo. A já vám děkuju za pozornost. Tak, dotazy na pana doktora Antoše? Ano, přeložím do streamu a pro ty, kdo neslyšeli, jestli budou nějaké notifikace v souvislosti s GDPR pro službu garantovaných dlouhodobých úložišť. Velmi stručně ne, protože je to zcela ortogonální problém.
Ta úložiště jsou od toho, aby garantovala binární integritu dat, která tam byla uložena, a uměla od toho zapisovat věci, jakože tohle bylo zkontrolováno dneska, pak to bylo zkontrolováno za 3 měsíce, pak to bylo zkontrolováno před 3 měsíci, bylo to zkontrolováno před 6 měsíci, všechny kontrolní součty vyšly, nebo tady nám nevyšel kontrolní součet, takže tahle data byla binárně poškozena a je u toho záznam, administrátor to opravil, protože měl další 2 kopie, které byly v pořádku, tak tady tuhle jednu poškozenou kopii nahradil jinými kopiemi a uživateli z toho přijde sjetina, že se tohle stalo. Tohle nemá principiálně nic společného s tím, jaká data jsou uvnitř. Jestli uvnitř jsou osobní údaje a je potřeba je vymazat, tak je záležitostí uživatelovy aplikace a uživatelova workflow, aby si to zařídil. Jo, ale to není funkcionalitou toho úložiště. Tak, další otázka? Na slajdu. Co přesně se děje s odepsanými úložišti? S čím? S odepsanými úložišti. Někdo měl zájem o ten kontejner. S odepsanými úložišti budou zlikvidována v souladu s normou ISO 27001. Což prakticky znamená, že necháme naházet do drtičky a necháme si od toho vystavit papír, že jsme to učinili. Tak, další otázky? Já bych s dovolením měl otázku. Mluvíte o dlouhodobém ukládání informací. Co je to ta dlouhá doba? Jak dlouhá je dlouhá doba? No, v principu by to mělo znamenat déle než dočasně. Ideálně věčně. Takže samozřejmě teoreticky náš limit je hluboko za to, co by mě mohlo vůbec jako fyzicky zajímat, že jo? Až nás pohltí to slunce a vybuchne, tak pak už asi ne. Ale předpokládáme, že dlouhodobě by v tomhle mělo znamenat v podstatě trvale, dokud existují naše organizace. Tam je ta změna proti našim úložištím, kdy vám vlastně jsme schopni garantovat uložení dat od doby, na kdy máme slíbené nejvzdálenější peníze plus ta životnost. Ale tady ten projekt, jak zaznělo, je placený, to znamená, na to se ty uživatelé skládají. A pak no, záleží na tom, to nikdy nesloží. Aby se našlo dostatek uživatelů, kteří se na to složí. Že? No ne, tak samozřejmě tohle celé, jako nezávislé na tom dlouhodobém ukládání, protože když jsem mluvil i u té motivace těch úložišť jako celku, samozřejmě stejně všichni víme, že žijeme v projektovém financování. Takže může se stát cokoliv, ale náš předpoklad je, že jestli CESnet dokázal existovat tak dlouho, jako existuje, a začal dělat datová úložiště, což je služba, která má v principu permanentní charakter, takže by je měl dělat do té doby, než to uživatele buď přestane zajímat, nebo než mu zavřou kohoutek a přestanou nás financovat. Obojí považuji za poměrně nepravděpodobné. No, lepší odpověď na to nemám, samozřejmě. Potřebovali bychom institucionální financování a spoustu jiných takových věcí na to, abych na to mohl umět odpovědět jakkoliv lépe než takhle. Z gesta tazatele jsem viděl, že ho odpověď uspokojila. Ano, ano. Ještě nějaké otázky? Připomínám, že sekce datové úložiště je zítra celý den v sále 4 společně se sekcí počítání a že samozřejmě podrobněji všechno během zítřka můžete se zúčastnit celodenní sekce o ukládání a počítání. Ale další otázka ještě. Já bych měl otázku k tomu Nextcloudu. Jestli je tam nějak vyřešená spolupráce v mezinárodním projektu? Totiž jestli se tam můžou přihlásit nějakým způsobem lidé, kteří nejsou v naší federaci, ale v jiné federaci, která je v Edugainu? Z Edugainu aktuálně ne, protože tím bychom do OnCloudu pustili celý Edugain. Připravuje se funkcionalita, abychom uměli hosty do OnCloudu, takže v podstatě bychom nějakému konkrétnímu uživateli mohli delegovat právo, aby tam za sebe v podstatě vytvářel sponzorované účty a ty by mohly přicházet i z Edugainu. Ale zatím je nemáme a upřímně řečeno neumím teďka garantovat, kdy se to podaří, protože je to celé závislé na partě, která řeší funkcionalitu těch zpráv uživatelů. Jo? A ta je silně přetížená věcmi, které
upřímně řečeno, jsou poněkud urgentnější než tohle v poslední době. Ale tohle v tuhle chvíli je vyřešeno na VOčku, to znamená, pokud by netrvali na technologii a OnCloud, tak... Dane, na... ano, ano, teď už to dává smysl, co říkáš, promiň. Je to, pokud by to nemuselo být OnCloud, tak do jiných služeb těch uložišť vám dokážeme dostat libovolného hosta. A dokážeme vám tuhle zprávu delegovat. Na OnCloudu zatím technicky ne. Mně šlo specificky o ten OnCloud, protože většinou v mezinárodních projektech skončíme u toho, že pro takové ty drobné věci, typu dokumenty při vedení projektu a tak, skončíme na tom Google. Ve skutečnosti, jo, tomu rozumím, ale oni tam lidé často editují a jako potom Google Docs nemáme sebemenší ambici konkurovat, protože to jdete proti absolutnímu gigantu, který dělá něco jiného. Ale to, co by pro vás mohlo být zajímavé, je, že zrovna dneska jsme s konzorciem podávali mezinárodní projekt, který je zaměřen na to, abychom uměli sdílet data mezi různými instancemi všech možných OnCloudů, NextCloudů, Pidia a podobně. No, je to samozřejmě vývojová věc, ale tak, aby se tam vytvořily protokoly, jak se mohou sdílet data, že uživatelé té konkrétní instance by mohli nasdílet i uživateli nějakého jiného, jo, z našeho OnCloudu nasdílet data někomu, kdo má NextCloud ve Francii. No, to by měl Pidio teda spíš, ale... protože Francouzi. Takže já bych sekci dotazů tímto uzavřel, odešlu vás na zítřek do podrobností. Znovu je tedy dotaz na tu likvidaci těch datových... Já na to stručně odpovím. Jsem poslední věc, co mám zabraně od svačiny. Já bych to nedoporučoval, protože tam jsou disky, které se točily 6-7 let, a víceméně jsou to komponenty, které vám začnou odcházet pod rukama. Takže upřímně řečeno vzít úložiště a dát ho základním školám by byl spíše danajský dar. No, nedělal bych to. A ta papírová válka, která je na věci koupené z projektu a darované někomu, je taky výborná. No, tak to bych nemusel vybojovat já, ale jako technicky bych to nedoporučoval. Ne, asi znáte sami z domácích uložišť, že jako jestli se vám domácí zálohovací disk točí už 6. 7. rok, tak byste se měli hodně bát.